když slíknete uniformu a jste normálně v civilu, prošli byste se noční Prahou s tím, že byste měli pocit bezpečí? No, v současné době ještě tak na osvětlených místech bych předpokládal, že bych mohl projít, ale jako jsou parky třeba Vrchlického sady před hlavním nádražím, tam já osobně bych taky nešel. Proč? Loupeží a přepadání občanů je tam taková spousta, že není tam bezpečnost. Nepracujete nikde? Mám důchod. Máte důchod. A bydlíte trvalé? Nový Bor, dělnická. Co tady děláte v Praze? Dej, poslouchám hudbu. A? Od 1. ledna se v Praze stalo přes 26 000 trestných činů a přečinů. Nepracujete? Nepracuju. Z čeho žijete? Máte našetřeno? Nemám našetřeno. Tak z čeho žijete? Z těch zbytků. A proč se nenajdete práci? Dá se říct v podstatě, že nechci. Každý třetí případ je objasněn. Podívejte se na ní, na mě, tak nám patří a to je taky náš dobrovol. Takže my jsme každá jiná, vypadáme jak tři náhodní Doroty, který jsme se potkali. Jsme normální, slušní čtyři lidi, který se leta znají. Nejvíc případů je na Praze 4, 5220. Dej to dolů. Co děláte? Nedělejte. Dej to dolů. Dej to dolů. Dej to dolů, tu kameru tebe. Jen na Praze 1 počet loupeží vzrostl o 1600%. Ještě do prdele vy, debilové. Můžem se něco zeptat? Na co? Hele, kluci, my točíme sondy, které se týkají o tom, jestli v Praze lidi mají pocit bezpečí. Mamo, to je, počkejte. To je prostě... Ne, my se ptáme. Ne, co? Ptá se, normálně. Statistika je neradostná, jde z ní strach. Na začátku naší cesty noční Prahou jsme se zastavili na lince 158. Sem voláme, když jsme v úzkých. Odsud jsou koordinovány zásahy bezpečnosti. A telefon? Připravovali jsme se na pro nás dobrodružnou, pro policisty zcela běžnou noční službu. V ulicích Prahy není bezpečno, to víme. Ale jak to vypadá ve skutečnosti? Ano. Jak to vypadá s kriminalitou v Praze v posledním období? No, veřejnost s tou situací, myslím, obeznámena ze sdělovacích prostředků. Nevypadá to příliš růžově. Ten důvod, nebo těch důvodů je několik, zejména začalo to samozřejmě amnestií, potom tím, že plno kriminálních živlů, které nejsou z Prahy, tak se do Prahy sjelo. Protože ta anonymita velkoměsta jim samozřejmě umožňuje bez velkých problémů páchat trestnou činnost a skrývat se v Praze. Pan doktor chce doplnit nebo říct si svůj názor? Tak pokud je o ten stav té kriminality v Praze, tak ten můj názor je samozřejmě stejný, protože máme stejné informace, ta naše práce spolu do značné míry souvisí. Mám pocit, že pokud je o ty příčiny, tak Praha je do značné míry specifické město a vyžadovalo by specifickou právní úpravu, která v současné době není. My teď jedeme s jedním vaším hlídkovým vozem do terénu. Vy tady víte, kde se prakticky za noc v Praze co šusne. Kam byste nám poradil? Kam máme jet? Tam se určitě nespleteme. No tak je to dost jako... Dejte nám osvědčený typ. No osvědčený typ. Takže to bývá Vodičkova u Nonstopu. Pak to bývá v Narcisu. A pak to bývá kolem hlavního nádraží, bohužel. Kde teda v poslední době i ten park hlavní nádraží není bezpečný. Dobře. Já bych tam sám osobně v noci nešel. Tak víte co, my se tam jedeme podívat. Naschledanou. Je 21.30 a naše první cesta vede do Perlové ulice v Praze 1. Známá pražská ulička Lásky v tuto dobu prý právě končí. Víte, že tahle ulice má špatnou pověst. Že to mi úplně jedno, ale... Jak to? Nezáleží na to, jestli máš špatnou pověst, že jsem tady já, že s tím mám něco společného. No to já vám netvrdím, já se vás ptám jenom, jestli o tom víte. No, mě to vůbec nezajímá. Nevíte o tom? No vím, ale nezajímá.
Vy máte pas? Ano. A občanský průkaz máte? Nemám už. A proč nemáte, pane Banda? Vy jedete ven? Někam? Jsem. A kdy jedete? Asi po zajtra. To vám platí ale jenom na cestu. Tam a nazpátek. Ano. Takže ten občanský průkaz to není doklad totožnosti. Tady máte rodný list zase. Takže od Acilic mi ještě nepřišel na občanský průkaz, bohužel. No, to je teď poslední dobou novinka, tohle. Musíte se před náma schovávat. No, před váma ne. Před náma se neschováváte, to je zajímavý teda. To v pořádku, ale příště občanský průkaz. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Nestálo by za to znovu zlegalizovat nejstarší řemeslo světa a tím jej vlastně dostat pod kontrolu? S ženskou, ale i s mužskou prostitucí se prostě musí počítat. Ale jak jsme slyšeli z úst povolaných, už brzy se snad v Praze dočkáme první legální uličky lásky. To je moje. Jak dlouho tady bydlíte? Jež vás tady vidím po několikátý. Tady konkrétně v této ulici. Perlova, Rytířská. No tak já tady se procházím, to jo, ale jako ne, ne to. Tady se nejvíc procházím. Co ne to? A jedeme na nádraží. Podívat se, kdo do Prahy přijíždí a proč. Tak to mi propouštět. Vy jste si ho máte. Moment. To víte, že ho mám. Jsi zatím výlučné rebus na uklidnění. Pět bodů dolů. Uklidněte se hlavně vy. Takže 40 korun máte akorát na vlak do Lučence. Máme to v tady. Já jdu stopem, takže... Dobrý večer, co tady děláte? Spím. A vy nemáte kde spát? Ne. Tak vstaňte. A když stanu, tak co uděláte se mnou? No. To vás asi vás nevemu, a když nevstanete, tak si vás rovnou vemu. Jo, tam občanský, já tu chodím na brigády. No tak mu kašle občanský průkaz. No víte, že jo. A jste odkud? Budějovice. Vy jste byli tady v Praze, jak to vás podívám. Jak jste přijeli? Včera. Prosím vás, odjděte, dejte pokoj. Víte, kdo jsem? Z Ronovu, Hrvatsku, Ronov, Lomikare, Lomikare, do ruka, do té, Kozina. To by tam dali dobré. Občanský průkaz, jestli máte. Haló. Jak se jmenujete? Skvátký Petr. Prosím. Skvátký Petr. Petr? Jděte jenom. Skalský Petr. To vám někdo vytáhl všechno z kapec, to vás tady ukradli. To vás tady někdo ukradl. No. Co to měl na zádech? No. Vy jste vám, milý Petře, tady máte doklady. Co tady děláte? Bydlíte kde? V Brně, ježiš. Brně, jo, a jedete domů. Co? Tak co vám tu službu nejvíc znepříjemňuje? Tak v současné době je to uzavření záchytné stanice, kdy teda, když se najde podnapilá osoba, která už prakticky se nemůže ani hýbat, jak je po napilém stavu, tak ji nemáme ani kam umístit. Tak kam ji vozíte? Zbývá, než ji naložit teda do služebního vozidla a předvedci na některou služebnou místní oddělení a tam se osoba hlídá do té doby, než teda vystřízlivý, aby se mohl z oddělení pustit, aby nespad pod auto nebo něco podobného se mu nestalo. Tak to se tam za tu noc sejde pořádná kopa lidí. To se sejde i dost lidí. Zadržíme třeba pachatele vloupání do motorového vozidla, přivede se na oddělení, že tam se vyslechne a dřív já věc, ten pachatel automaticky, jakož se jedná o závažnou trestnou činnost, se zavíral. Teďka nám ho nikdo nezavře, takže po výslechu ten pachatel ráno, měl chytne třeba v noci ráno, z oddělení odejde a třeba za dva dny ho chytne ta hlídka zase vloupání do vozidla a takhle to je dokola. A proč prokurátor nepodepíše příkaz k zadržení? No, když je to všichni příslušníci se asi myslí, že teď je doba, kdy se všichni bojí o něčem rozhodnout. A my se vlastně honíme dokola s těma jednýma samýma lidma. Pane doktore, na služebnách si příslušníci stěžují, že dají návrh na vzetí do vazby a příslušný prokurátor ho odmítne podepsat, takže musí pachatele pustit na svobodu.
No, podívejte se, my jsme měli takovou dohodu, že s náčelníkem vyšetřování, že pokud k takovým případům dojde, tak nám budou signalizovány a my si to prověříme, protože ten prokurátor na věc může mít jiný názor. To znamená, že tam, jak si ta stížnost, k tomu se nedá nějak konkrétně vyjádřit v této obecné rovině. A na druhé straně vím o dvou případech z poslední doby, kdy tedy podle našeho názoru byly dány vazební důvody a z místního oddělení nebyl podán návrh a ty pachatelé byli propuštěni. Takže já bych to nějak nedramatizoval, prostě chyby se můžou stát, ale musíme se na ně navzájem upozorňovat a musíme tedy se snažit, aby se to zlepšilo. Tak přijeli jsme sem na místo na volání 158 netísněný. No. Po přijeli na místo jsme zjistili, že se tě nachádali 4 osoby, které jsou velice ruční. Je 1 hodina, upozornili jsme, že je noční klid, jo. Řekli, že se s náma nebudou bavit, že jsme skurvěcení. Jo. Já jsem je vyzval, aby mi předložil občanské průkazy. Na to muž, který sedí tam v autě, to je ten mladý muž. Ten mladý vedl popelnici a hodil jí po autě. Samozřejmě jsem dal posilu, že jo. Byl po druhý vyznán, aby předložil občanský průkaz. A na velitele se vrhl s tím mužem. Nemáš žádný rozum za mýho tátu, jo. Foďte mě, tady jsem, od toho jsem tady, foďte mě. Tak, no, nedělej za sebe, co seš ty. Tak. Ty lidi chtěli odcházet normálně domů, že pojedou domů, jo? A příslušníci tady chytli toho jednoho, zvrhli se na něho dva, svalili ho na zem, dali mu klepeta, jo? A otáhli ho do auta, bezdůvodně, on nic nedělal. A proč na ně házil popelnici a vytáhl nůž? Prosím, není pravda, žádný nůž nebyl vytažen. Já jsem se díval od samého začátku, není pravdou, že on vytáhl nůž. Žádný nůž tam nebyl. Volali o pomoc, že chtějí teda, že tady mají velkou výtržnost. Přijedu tady takovýhle blázinec a ten mladý kluk v tom černém obleku vylít ven a ten druhý s tím kabelem a na mě nastoupili. A přitom já jsem teda jako s nima neměl co dočinění. No když se mnou praštil vozej tady a šahnul dozadu a kluci ho chytli za ruku a tam měl takovouhle kudlu za zádama. No ten druhý s tím kabelem jak nepříčetný. Začali tady se s náma rvát, já vůbec nevím, o co šlo. Jsou pod napíjí, jak to? Nebo... No, jsou, asi, no. Stává se vám to často během noční služby? Běžně, no.